Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 8, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první řádek. Jula má u krmelce 8 kaštanů. Srnka ují 0 kaštanů. Tak, na co bychom se mohli zeptat, abychom nezapomněli na otázku. Kolik jule kaštanů zůstalo? No ale když srnka ují 0 kaštanů, čili žádný kaštan, tady je 8 kaštanů, žádný není zškrtnutý. Příklad 8 bez 0 rovná se 8, vůbec nic neubylo. Tak, jule neubylo žádný kaštan, takže jule zůstalo 8 kaštanů. Jdeme na druhý řádek. Ema má, má u krmelce osm kaštanů, srnka ují jeden kaštan. Osm kaštanů, jeden škrtneme a napíšeme příklad, kterým vypočítáme, kolik zůstalo emně kaštanů. Osm bez jedné, můžu také říct minus jedna, rovná se 7. Odpovím, mně zůstalo sedm kaštanů. Třetí řádek. Míla má u krmelce osm kaštanů, srnka ují dva kaštany. I hned napíšu příklad. Osm minus dva rovná se šest. Takže na otázku, kolik zůstalo míle kaštanů, odpovídám, míle zůstalo šest kaštanů pája má u krmelce osm kaštanů, srnka ují tři kaštany. Osm bez tří rovná se, Ježíš jeden, dva, tři, čtyři, pět, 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 pět. Tak osm bez tří rovná se pět. Na otázku, kolik zůstalo páje kaštanů, odpovídáme, páje zůstalo pět kaštanů. Tak tady je dalších pět řádků a já si myslím, že ty už zvládnete úplně sami.